já vás dneska vítám při neděli. Já tu neděli budu mít takovou relaxační. Budu akorát vařit bolonské špagety s mletým masem, tak bych vám ukázala recept a uvidíme během dne, co se bude dít. Takže byla jsem ještě u nás na ponamenším nákupu. Kupovala jsem vysočinu, kupovala jsem šumku, vzala jsem na špagety sýr, vzala jsem špagety, ale já jedny mám, ale vzala jsem do foroty jedny. Vzala jsem protlak do špaget, vzala jsem majonézu, vzala jsem pomazánkové máslo. Tyto dvě věci budu mít na pomazánku, protože už tam mám takový starší salám. A mám tam dvě vajíčka natvrdo, tak z toho něco splácám. A tady mám vlastně dvě milky i kafičku. Tak toto, tento nákup mě stál v Enapíčku 224 korun. Šílené, pár věcí a prostě tolik peněz. A ještě jsem zapomněla říct, že jsem v Enapu brala 8 rohlíků. A v Enapu jsem koupila tady ve slevovém okýnku. Měli aktivie za 10,90, tak jsem vzala dvě jahůdkové a dvě broskvové. Ne, meruňkové, ne broskvové, ale meruňkové. Tak vyzkouším, ještě jsem to neměla, dvě pro mě a dvě pro Marii. A tento nákup mě stál do stovky. Takže já se pozadím mluvám za pračku, protože peru. Ale tady jsem koupila tady ty špagety, ten protlak a mleté maso. Nakrájím, udělám cibulku a udělám bolonské špagety. A ukážu vám nějak tak postup, jak to dělám. Takže dala jsem tady olej, cibulku, česnek, teďka to pražím. Tady už jsem nachystala vodu na špagety. A přidám tam mleté maso, anebo udělám to jinak. Přidám tam protlak, ne, první dám maso, opražím a pak tam přidám teprve protlak. Tak to udělám. A mám koření na špagety, osolím, mám oregano, tak to nějak ochutím. Takže vlastně tady vařit špagety. A tady vařím ještě ten česnek tu cibulku, tedy už mám na půlku masíčka, my to máme jenom na 2 dny, tak to úplně stačí. Zbytek dám do mražáku. Takže Marie si to chutila sebe. Dala si tam oregano, dala si tam koření na špagety, dala si tam sůl, dala si tam pepř, dala si tam papriku, grilovací koření a je to výborné. Tak, teď jsem tam dala protlak. A nechám to tak, protože rošilinku tam přiliju vodu, ale nebudu to zahušťovat, protože je to husté dost. A tady tento račerový protlak AV jsem koupila tady za 17 korun. A každý prostě si to musí ochutit podle své chuti. A tak to dopadlo. Tak to dopadl oplatek, co jsem Marie koupila. Marie dostala slos a rošlapala ho, takže 16 korun byl na akci, 16 korun v prdeli. Tak příště opravdu už té holce nic nekoupím, seru na to, uklidím to a už ode mě neuvidí opravdu nic. Toto mě opravdu naštvalo, protože když kupuju, tak kupuju pro sebe i pro ňu a když je tak rozežraná, tak opravdu. Naštvala mě a končím. Skupování koky nebo tak. Takže zase chodím, zase se zamračila, protože jsem dodělávala video spotřebováno, tak se jenom modlím, abych nezmokla, že furt mám málo, to je dneska nekonečné, teprve 5 000. To je šílené, jak já to někde, tady už nemám vůbec kde chodit. Tak uvidím, ještě někde zajdu, uvidím, když bude pršet, tak to budu muset dochodit večer. Takže udělala jsem menší nákup.
kup vlastně v DM-ku, u Vietnamců a u nás u Červeňáka. A já vám ukážu, co jsem teda koupila. Takže toto je můj celý nákup. Z DM-ka kupovala jsem opět intimky, vzala jsem si difuzéry za 70, za 76 nebo 79, teď si nejsou jistá, vzala jsem si nějakou broskvu a nějaké kytky. Vidíte, že to má 90 ml, vzala jsem si opět moje milované Ebelin. Odličovací tamponky, vzala jsem tady kelím za 29 korun kelímek na zubní kartáčky, jelikož ten stojánek mám se kývem, mám tam skleněný, tak bych to majitelce nerada rozbila. Tady jsem brala opět vatové tyčinky, je jich tam 300, fůr u mě můžete vidět, taky beru do kolečka dokola. Teď jsem kupovala ve stojanu pudr od Essence za 76 korun. Nesmí u mě tady chybět tady tento šampon suchý od Balei, taky fůr kupuju stejný, stojí 49,90. Pak jsem opět koupila sprej, jak do bod, tak na nohy. Tady jsem koupila gelík na obočí, my se s Marí o to prostě hádáme. Tady jsem koupila Marí, ona má tady tuto značku Boráda. Sprej pod paže, fialový a červený, to má na celý měsíc. A já jsem si tady koupila vlastně Baleu Retinol Serum. Je to právě rozmezí vlastně 40, 45, 50 do 60, do 60. Já už skoro 40 budu mět, tak mě to bude jak kdyby sedět. Je to prostě na, tady jsem četla, že je to prostě na vrásky, že posiluje strukturu pleti zevnitř, redukuje vrásky, zpevňuje kontury, tak jsou velice na to zvědavá, tak vám dám ve spotřebovánu potom vědět. Ještě jsem kamarádce kupovala od Balei sprchový gel, pak jsem mi kupovala limitovanou masku a pak jsem mi kupovala ty polštářky pod oči. Udělala se mi radost, já jsem ráda, když můžu lidem dělat radost, protože měla narozeniny, tak něco málo jsem mi koupila. A tak toto byl můj celý nákup z DM. V Radišti u Vietnamců jsem koupila za 69 do odpadu tohoto krtka. My to vlastně doma jsme používali furt, tak je silný a krásně vyčistí potrubí, tak jsem si ho taky koupila. A hlavně vydrží na dlouho, protože se tam dává jenom do odpadu jedna odměrka. Tady v kuchyni už mě jde odpad cítit a ve sprše už mě to taky pomaličky neotěká. Tak tady to vlastně musím vyčistit. A pak vám ukážu, jak to dělám. A když jsme u toho, tak jsem škroužlala brambory a vyhodila jsem si blbec. Tady tuhle škrabku, tak jsem měla tady tu fialovou, tak mám s ní radu, že se dá ještě koupit, stála mě 36 korun, tak jsem za ní velice ráda, že měli tam moju poslední fialovou barvu, tak jsem ráda, že mám úplně stejnou a musím si na tohle dávat pozor. Asi nějak bezmyšlenkovitě jsem škroužlala a prostě stáhla jsem to s tím až okružkama a už to bylo v odpadkovém koši a už krabka už se bohužel nikde nenašla. Naštěstí jsem měla u rodičů náhradní, tak jsem si
to vlastně od rodičů vzala, tak zase tu náhradní půjdu dát k mamce, kdyby náhodou zase vyhodila tady tuhle. Já vás zdravím při úterku. Byla jsem kam v Landu na takové menší nákupu. Ještě jsem si vzala, když byly za 19 korun, ještě 2 mléka. Já to budu mít na skoro 2 měsíce, protože to dávám jenom do buchet. Pak jsem vzala rohlíky, vzala jsem chleba, za 8,90 měli tyto koření, vybrané koření, tak jsem si za 8,90 vzala grilovací, gulášové, z kořice, koření na špagety a pečené kuře. Chtěla jsem ještě sladkou papriku, ale ta byla vyprodaná. Pak jsem kupovala tady Adam uzený, pak jsem tady brala Herkulesa, pak jsem tady vzala dvě nějaké pomazánky, jedna je psírová pikantní, druhá je uheráková, nebo uheráčková. Tady jsem brala ještě kuřecí šumku, tady jsem Marii vzala tady tyto arašidy v těstíčku, měli na akci za 21 korun. A brala jsem ještě za 20 korun tady tyto papírové kapesníky, za 24 taky měli na akci. A tady tenhle nákup mě stál 391 korun, ale nechápu za co. Za co jako 390 korun? Řeknu vám, že teďka ty ceny jsou šílené. Opravdu kupuju jenom to, co opravdu potřebuju, ale vlastně tady tu uzeninu všecko budu mít do víkendu. Pak jenom uvidím, co se sní, pak jenom dokoupím do ledničky a už nic moc dokupovat nebudu. A ještě jsem byla v Pepku, tak vám ukážu, co jsem koupila v Pepku. Jakož jsem si v Pepku chtěla koupit rifle, bohužel moje číslo tam nemají, tak jsem tam koupila akorát baterky, co nám dochází, já to dávám akorát do strojku na záchod. A stály mě 30 korun, je jich tam 10. A koupila jsem, protože mě v práci odešlo bělítko, protože já s tím pracuji v práci, tak jsem si za 20 korun koupila bělítko. Ještě jsem se tam dívala, líbila se mě tam chňapka do kuchyně za 30 korun, tak to si koupím, až tam půjdu po druhé. To byl můj nákup z Pepka. Takže vidíte mou zásobu, tady mám mléko a tady mám mléka. 3. Tady mám platovajíček. Tady mám jako nějaké uzeniny, vidíte, že tam mám taky 2 másilka, tady mám 2 sýry, tady mám 2 smetánky, tady mám 2 omegy na pečení a tady mám 2 másilka a tady mám 2 sádla a ještě otevřenou na buchtu heru. Takže vlastně, a ještě tady vlastně mám vzadu jogurty, tak vidíte vlastně, že nemusím nic kupovat. Že mám plnou ledničku. Tady mám vlastně ještě marmeládu, vzadu okurky, zelí, kdybych chtěla dělat. A tady mám zeleninu, tady mám kysané zelí na segedinský guláš, tady mám nějakou zeleninu, citrony. Tady mám ještě plný šuplík paštik. Ještě furt. Co vždycky mě teď mamka donese plnou tašku. Takže u mě chudoba není. Já vás dneska vítám při středě. Já jsem byla teďka i v Kauflandu, v Pepku a v Rossmannu, tak vám ukážu, co jsem nakoupila. A udělala jsem tam takový menší nákup, co ještě chybělo. Tak už mám za sobě všechno dokoupené, tak jsem velice ráda. Měla jsem práci přes čas, protože jsem kousla dneska do rohlíku.
a vypadla mě blomba, ulomil se mě zub. Tak tady štverku, mám díru, tak jsem volala paní doktorce, tak v pátek mě ho bude spravovat. Tak opět další finance, nečekané navíc. Tak teďka se nesmím ani usmívat, aby ta díra nešla vidět. Vidíte, prdeli, zrovna čtvrtý zub, to byl šok. Ráno, než jsem šla do práce, kousnu do rohlíku, protože ještě ve 4 hodiny snídám a teďka je v rohlíku něco tvrdého. Koušu a jsem se, že jsou tam kamínky v těch rohlíkách. Říkám, kone, to jsem koupila včera kaflandu a i s kamínkama. Tak jsem to vyhodila a i se zubem. Tak jo, dělá mě to zlé, dneska mě to celý den rozštiluje, rozbila mě i hlava, musela jsem si dát kvůli tomu aj i balgín, ale nedá se nic dělat. Nechala jsem si to teda udělat na pátek, abych vlastně, já už potom se nevracím do práce, kdyby mě to bolalo, aby se mě to o víkendu uklidnilo, protože nevím, co mi s tím bude dělat a budu mít o víkendu klidový režim. Tak já vám ukážu teda, co jsem Kauflandu v Pepku a v Rossmanu koupila. Takže vás zdravím. Byla jsem ještě na menším nákupu. Tady jsem si koupila v Pepku takovou rukavicu. Pak Kauflandu jsem brala 2 bombošky do práce. Pak jsem vzala za 12 Kč tady tyto mixy jogurty a brala jsem kauflandskou tatárku, co nám chyběla. A byla jsem v Rossmanu, tam jsem koupila tento jumbo toaletní papír 16 rolí, byl na akci s kartičkou za 116 korun a za 56 korun jsem kupovala 2 obečka, jedny pro mě, jedny pro Marii. To je můj celý dnešní nákup a už mám všecko koupené a už nepůjdu. A už bych se chtěla pro tento vlog s váma rozloučit. Jestli se videjko bude líbit, zanechte odběr, zanechte like a já se budu těšit do dalšího videjka. Ahoj!